tři herečky. My se zabýváme takovým citlivým tématem. My chystáme celovečerní dokument o zneužívání dětí na internetu. A proto vlastně hledáme hodně mladistvě vyhlížející dospělou ženu. Tři dětské izby. Pokud bychom vás vybrali, tak byste v podstatě hrála nebo přestírala, že vám je těch 12 let. Použili bychom vaše fotky právě z dětství a my jsme pomocí těch fotografií vytvořili profil. Kdyby byste komunikovala, skypovala s těmi muži, kteří by vás oslovili. A 100 minut, počas kterých zjistíte, kdo chytá v sieti, v premiére, v středu večer, na Dvojke. Po dokumente v sieti si pozrite diskusiu s odborníkmi na tému zneužívania detí na internete.